Pane Andrejkoviči, Slávia se 2. listopadu dožívá 120 let. Co byste Slávii popřál? Abychom konečně začali taky s těma titulama se zvětšovat. Co bych přál, já jsem rád, že Slávie je taková, jako je, že to není vládní klub, že to je skutečně klub lidí, intelektuálů, dobrých, což je vidět podle našeho kotle, který je teda vynikající. To je tak asi všecko. Co pro vás Slavia znamená? No tak pro mě znamená mnoho. Nejsem nějaký fetišista, ale fakt je, že jsem Letenák. A tam teda ta rivalita Sparta Slavia byla vždycky, pocházím původně z malého klubu, kde vlastně skoro všichni byli Spartěni, já jsem byl jediný z nich slávista a nakonec jsme jako celý dorost Meteoru 7, později Zátky, jsme přešli do Slávy a z těch lidí se stali skoro všichni slávisty. Na kterého spoluhráče nebo trenéra vzpomínáte nejraději? Já jsem nebyl jako člověk, který měl moc rád trenéry. Pro mě vynikající trenér byl Pepa Bicam, protože jsme hráli taky dost často nohejbal. A nejlépe si vzpomínám na trenéra za starý pány mého spoluhráče Bohuše Trubače. Tak to bylo takový můj, taková jako veličina, který z toho nikdy nedělal žádný vědy a vlastně jsme se věnovali jenom hře. A žádný obrovský taktiky nikdy jsme neměli, taky jsme moc netrénovali. Tušil jste, když jste do Slávie přicházel, že vlastně s tímto klubem spojíte takřka celou vaši profesionální kariéru? To jsem nečekal. Já jsem, znovu opakuju, že jsem pocházel ze Zátky, no tak trénovali, chodil jsem denně na starou Slávii ještě na tréninkový hřiště. No, když se to stalo, pro mě celý můj slavistický osud byla jediná náhoda, protože zrovna v době, kdy já už jsem dorůstal, tak to byla ten Maler s hráčema, který distancovali, čili neměli někoho a já jako dorostanec jsem se tam vlastně už od těch 17 začal potloukat. A jsem rád, že jsem teda, asi bych nikdy jako nikam jinam nešel. Vy jste měl to štěstí, že právě jste znal, že jste hrál, že jste působil s Josefem Bicanem, legendárním útočníkem nejen Slávie, ale také světového významu. Jaká je nějaká vaše osobní vzpomínka, o kterou byste se s námi podělil? Vzpomínek na Pepu Bicana mám mnoho. On mě měl moc rád, protože jsem byl vlastně, já to ještě řeknu tak, když mě bylo 21, to jsme ještě trénovali nahoře na Letný, na kurtech LTC, tak jemu bylo 42, to byl jako, čili byl dvakrát tak starý, ale vždycky jsem ho obdivoval, no a netrouf jsem si protestovat cokoliv, on jako mi vytknul třeba, nebo naopak, když mě pochválil, tak jsem byl rád. To je tak asi na Pepu Bicana. No. Je to štěstí dožít se toho, že člověk mohl s ním teda hrát, no. Jak ligu, tak hlavně ty starý pány, že? 20 let součást mužstva, kde byl Franta Plánička, Pepik Bicán, ale nesmím zapomenout i Vlastu Kopeckýho a další, Ota Hemele a tak dále. No, to byla teda plejáda skutečně vynikajících kamarádů. Standa Kocour taky, že?